A počkej, tak nech se tam dostaneš, ještě, tak to otevřu já schválně. Dobrý, jsem tady. What? Kámo, ne! Čus, já jsem tady Došivý Dejka, dneska tady Došivý Dejko z Minecraftu společně s Portym. Čus. A dneska, jak si můžete všimnout, čučte, co máme za sebou a v ruce. Obří krumpáče, ty krásno, protože tady máme obří lucky bloky, který teda už jsem jednou jakoby točil, že se máme představoval. Říkal jsem, že bychom je někdy mohli natočit jako samotný race, takže díky bohu za to, že to tady konečně dneska máme. Porty, jak se ti líbí tady ten obří krumpáč? Nádhera, normálně špica. Špica, jak nebudu radši říkat, co? Ale nevadí, nicméně fakt jako tyhle ty lucky bloky jsou fakt obří a docela dost mi dalo problém to, aby jsme to tady postavili, protože ty lucky bloky jsou 16 bloků, dlouhý, široký, vysoký, no. A bystrozraký. Hlavně, to jsem taky chtěl říct, co? Hlavně, hele, co mě to, co mě teď docela zaráží, asi stačí, že zničíme jenom jeden ten blok, viď? Nemusíme jo, jenom celý. Jeden blok stačí. Dobrý. A právě, že jak máš ten obří krumpáč, tak právě můžeš zničit celý blok tímhle tím jedním jenom prostě. Což je pohoda. Takže uvidíme, co nám z toho bude padat. Já už si osobně vůbec nepamatuju, co nám z toho bude padat, protože fakt jako byly z toho, vím, že z toho byly dobrý věci, takže to bude opravdu potom zajímavý fightík na konci. No, já tady hodím teda si spam point, nebo já nevím, jak jsme se tady se přehazovali nebo nepřehazovali, takže já si ho radši hodím tady. Můžeme se do toho vrhnout, takže pokud se vám bude v rejku líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude 1000 lajků pro další lucky bloky, bude to pecka. Jdem se o to vrhnout, pojď Porty, jdem na to, 3, 2, 1, jdem na to. Run? Já se začínám bát. Já mám ten tečko. Aha, ne! Aha. Já už chápu, proč tam bylo napsáno run. Začali jsme dobře. Nádherně jsme začali. Chvilku si asi budeme muset počkat, protože tohle je fakt neskutečný. Tady budeme půl roku ještě čekat, ale víc, co ti řeknu, mám to moc na hlas. Co to do... Fajn lidi, máme to. Přežili jsme tady tu bombardu Maximu, nebo já nevím, co to sakra jako bylo, ale... Ty krása, mám úplně totálně FPS lag, jak hovado. jinak... Jsem rád, že teda ty lucky bloky teda to nezničilo, protože oni jsou jakože dělaní tím stylem, že když prostě se zničí, tak se automaticky vytvoří jakoby znova, jo. Díky bohu. Nice! Já třeba tady ty... Já, dobrý. Co? Takhle napadlo mě chodit tady nahoře, co ty na to? No jako můžem, ale jako když ho zničíš, tak on se už tam, jako už tam nebude, víš, jako to jde. Ale počkej, tady můžu skočit dolů, hele, skoč sem. Do té mezery. Aha. A znič si ten lucky block, co máš vedle sebe, schválně, bude tam možná doufám prostor. Pokud tam nebudou další TNTčka, tak schválně. Mně to nejde. Ty neříkej mi, že se lagnul svět. No počkej, možná zkusíme ten další. Jo, tady ty spíš, tady ty. Hele, zkus to. No. Kámo, se to laglo totálně, podle mě. To začali jsme skvěle. Počkej, možná tím, jestli nemáme game mode, kámo. Jo, ty jsi chytrej kluk. Ha? Ne? Ivan. Ne? Počkej. Proč je to teďko tak... Aha! Už kámo. Už to funguje, už to je v pohodě, mám tady akorát teda kupu zombíků. Což... Moc dobrý teda vůbec jako není. Okay. Ty z toho zničil víc najednou, viď, že jo? Já nevím proč. Protože mi to tak přijde, protože tamhle... máme tady milion zombíků, kámo. Hele, víš co, udělám jednu věc. Tohle to není moc dobrý, kámo. Krása. To no. Není moc krása, okej, okay, počkej, tak weather. Weather clear, protože to uděláme jako jednoduše. Já si hlavně dám taky samozřejmě zvuk trošku z Minecraftu trošku dolů. A... Wow, hej, těch zombíků tady je tolik, že to prostě nikdy nedáme, takže easy. Čau. Tadá. A... Vyřešeno lidi a já asi resetnu server, protože... Proč? Já tady mám totální lagy z těch TNTček, kámo. Nebo... Furt? Ne, no je ne totální lagy, ale je to takový prostě zalagovaný. Tak, good lidi, konečně jsme teda tady zpátky, už to teda všechno funguje tak, jak by měl. Doufám, že se tady nespadnou další TNTčka, jestli jo, tak to je fakt řeti. Jdeme na to! Yes, jdeme na to!
Kámo, beacony mi tady teďko spadly. What? Co spadlo? Co spadlo? Mně padají úplně ty stejný věci jak tobě. Ale mi nespadl žádný iron, ty máš iron aspoň. Ale padají nám hodně podobný věci, třeba minule jsme opomněli ten, to je zajímavý. I ty zombíky jsme měli jako... Kámo! Dej to sem! Kámo, co? A proč zrovna růžovej? Ty s tím ode mě pryč. Kámo, 32 attack damage. To si děláš srandu, kámo. Počkej, to bude celý blok? Já si říkám, že asi jo, kámo. Oh no. Nice. Ty budeš mít, kámo, fakt normálně blok diamantů celý. Ne, nemáš, tak ne. Ach jo. Už jsi myslel, že už boháč a nic takovýho. Počkej, tak já si... Vat, ono to nejde vytěžit. No fakt ne? Ne, proč to bereš? Jdi pryč. Tak jo, okej. Okay, moje bohatství. Já ti dám bohatství, okej, okay, co tady dál bude? Ovce, dobře. What? Okej. Okay. Co to je, kámo? Hej, když to zničí, tak to rozpadne, ne? Tak jako když to vypadne ten blok. Nebo ne? Já... Jo, vypad z toho! Nevím. Nice. Jo, mám ho, mám diabloky teď díky tomu. Okej. Okay. Vůbec za ně nešahej. Cože? Jak jakože nešahej, jde to sem. Na ty bloky, ty jsou moje. Nejsou. Jdi pryč! Dík. Díky. Creepsy pohoda. Jaj, no. Moc velká pohoda teda ne, ale dobrý v pohodě, hej, jdeme dál. Okej, jakože ty creepsy jsou tady celkem jako otravný, abych se přiznal. Ale tak nevadí, já mám teda, wow. What? Ty to tady celkem bouchlo. Ne asi. Bouchni, paráda, ještě bouchněte vy. Díky bohu, že mám teda ten sword s tím 32 attack damagem. Wow. Pojďte s tebou. No, koukám. Ty kráso. What? Dobrý, spadni. Dobrý, cajk. Nice, v pohodě, jsi velký kluk s velkým mečem. Ano, přesně tak. Co se stalo, zase ovce? No, zase mám ovce. Co budeš mít ty? Tak, nevím, ale nemáme nikoho, kdo by sbíral bavlnu. Kam? Že těch ovcí je, ty kráso. Oh! Co máš? Oh! Obří portál, kam? Těch emeraldů, kámo? Já to viděl. Kámo, to má do nedru, to nikam jinam nejde. Fakt? No. Jak si hned myslel, že prostě ne, jo, bude to někam speciální dimenze. Ne, není kámo, ne, fakt ne. jsem ve světě SpongeBob. Okej. Tak to jsem teda nečekal, že se porty dostane do světa SpongeBoba boha. Ne, to nejsem. Škoda, já doufám, že jo, to je taký clickbait, ne? Dělám si legraci. Okej, jenom ještě nech se teda porty vrátí, já to mám na 32 čanku, já si myslím, že krásných 16 bude úplně na pohodu stačit. Tak jo, jdem dál. Počkej, mě to portuje zpátky, nechci mi to portnout. Kámo, ne, vypad, kámo, jak jsem naspeedoval, wow! Pozor, jsem naspeedovaný jak hovado, ty creepsy, kámo. Vidím. Au! Cože, už, au! Okej, co ti dospadlo, beacony, zase? Jo. Já, hej, ale lidi fakt vám řeknu, že jak tady máte ty command bloky, tak mají to fakt jako občas se ten server lagne. Jako jak to otevřete, fakt že jo? Yes, to taky lagne, jako jak kde byl. Je to tím, protože tam jsou ty komandy, no, to je prostě hrozný, no hele. Šup, easy, a jdeme dál. Nebudeme se tady zdržovat takovýhlema věcmama. Jdeme! Hej, ty komandy tady dokonce dole, nice. Hele, co to bude? What? Ne! Ježiši! Kámo, ne, já nechci další creepry boha, teď jsem to tady vypnul! Bože můj. Hej, a máš nějaký ty diamanty, že jo? Aspoň nějaký doprnění potom. Jako pro sebe mám, no. No dobrý, okej. Okay. Já taky jsem si tam od tebe vzal, no. Mám stack. Hej, proč se... Hej, víš, jak to uděláme jednoduše? Každý vždycky otevře jenom jeden, protože... Nebo... Jo. Nejdřív ho otevřeš ty, pak ho otevřu já, protože... Mně přijde, že když otevřeme dva na jednou, že se nám spadne vždycky jedna a ta samá věc. Tak mám to já, ty zkus to, otevři no, otevírej. Otevírám, dveře do dimenze jiné. Kámo, wow. Aha. Jsou to želej to tvoje? Zajímavý. What? Hele, dostal jsi nějaký dirt enchantovaný. Enchantovaný dirt? Okej. Jo, já když tím... Co máš? Nevím. Okej, já otevřu jádečko. Oh. Vážně jsme tady těch TNTček neměli dost? Kámo, ty lucky bloky jsou vyloženě unlucky bloky.
trošku. Malinko. Ale teď se ten tvůj neotevřel, vidíš to sám? To je divný. Jo. Občas se otevřu takhle dva vedle sebe, no nevím. Tak svále, otvírej teďko ty, ať to počkej, máš. Počkej, si dostal přes oheň. Dostaň se přes něj. A bože můj. Cítím pork chop. A počkej, tak nech se tam dostaneš ty, tak to otevřu já schválně. Dobrý, jsem tady. What? Kámo, ne! Ne! Že? Přežil jsem, pojď sem! No. Game mode 1! Dobrý. WTF, co to je za lávový moře? Já žiju, já jsem v chillu. A zbývají nám teda už jen poslední 4 lucky bloky, by the way, ale... No, já jsem si dal game mode, no jediný. Co jako, jak to asi dát, jako no. To teda není moc dobrý, ti řeknu. Hej, tak jo, já nevím, chceš se portnout na mě? Počkej, já to vyřeším sám. To zvědavej, ty krásu, co tam bude dělat, ty krásu. Všechno je all right, klid. Tak pojď, otevři to tam, no, nejdřív pod sebou, schválně. A proč se mě otevřel? On se otevřel diamanty. I můj? Kámo, co ty, kolik, proč máš zas diamanty? A o tom, co otevřel? Počkej, jak je to tvůj se neotevřel? Jo, otevřelo se to pode mnou taky. Jo? Jo. Což aha. Mi docela teda jakože štve, že se nám takhle otvírají jako navzájem lucky bloky, což je pěkně teda jako na prd. Možná je to tím, že jsou fakt jako blízko sebe, ale tak jako... Asi jo. No to je jinak jako placenout jako nešlo, jo, protože ta mapa je celkem jako malá oproti těm lucky blokům, takže... Asi tak, no. Hele, okej, okay, otvírám další lucky blok. Skválně. Kámo! Dostaň se nahoru a uvidíš to sám. Co jsme dostali oba dva najednou. Čím má to? Raketka! Máme raketky. Co? Aha. A to jsou giant, kámo. What? A udělá to normální. Ne, asi. OK, co dál? Kámo, ber to. To je jaký? To je password, 32,5. No, to je úplně to samý. Hey, co? Ať stejně nemůžem. Ježiš, tak můžem, nech mě. Skládá, co dál? Zase se to laglo. Ne! Kámo! Oh no. Kopej pod sebe. No, nestíhám. Okej, okay, no. Tak super, no. Máme tady teda znovu další lávu. Ale, hej, já myslím, že tohle byly teda poslední lucky bloky, pokud se nemýlim. No to asi stejně jinak nepůjde, než přes to GM-ko se tam dostat. Ale myslím si, že tohle byly poslední lucky bloky, co nám... No, to byly poslední. Nevadí. Hej. Kam ta láva? Je to hrozný teda s tou lávou, ti řeknu. A my se ani nedostaneme nikam... Aha, no. Nechci mi říkat, my se nikam nedostaneme. Dobře. V tom případě, uděláme to jednoduše. Vylezte nahoru. Kam? Sem. A... Na život a na smrt. A proč ne na život a na Minecraft? OK, já myslím, že ta smrt byla lepší. Ne, co mi chci teda položit. Tohle já rychle jenom zničím. Lidi, jdeme si dát teda finální soupor, teda ty lucky bloky byly teda spíš co nejvíc unlucky, abych se teda přiznal. Jak teda říkal Forty. A jinak to bohužel teda jako popsat jako asi nejde. Já si vezmu růžovej sword, to je ten obří. Mně přijde, že ten sword tam asi jako předtím nebyl. Co si tak pamatuju. Ale tak nevadí, hej, a zkusíme to, tak sváně. Proč tam máš ten dirt, proč tam máš? Se jako myslíš, že jako tady nejbudu skákat, nebo co? Tak jo, hej, jdeme to, jo, tak jo, 3, 2, 1 a pojď, kámo. Vážně? Lul. Ne, kámo, co? Proč je to tak? Minecrafták se pozná, veterán. Veterán. Vážně, kámo. Proč jsi to provedl? Jen tak. Já jsem to chtěl vyzkoušet, jestli to funguje, víš. Ty vole, tak ale! Tak ale! To není sranda. Ale to je sranda, hej. OK. Ne, dobře, nebudeme se tady takhle hrotit, hej. Ty vole, tak ale už! Ne, dobře, sorry, omlouvám se ti.
Omlouvám se ti. Ok lidi, já myslím, že bychom to teda mohli asi ukončit, protože ty kráso, hej, měli jsme tady docela zajímavý fighty. Ale nicméně, já doufám, že vám líbilo, pokud to like, pokud chcete další pokračování se těch obřích lucky bloků, tak bychom to někdy mohli dát, kdyby jsme to teda udělali trošičku delší a dali bychom teda ty lucky bloky trošičku dál od sebe, protože tohle bylo teda celkem na prd, jak se to tam jakoby otevřelo vždycky oba dva, víte co? No, asi tak. Co stavíš? Stupínek vítězů. Na tom jakože budeš ty, jo? Dobře. Fajn, dobře, takže jo, vyhrál si fight, to máš pravdu, hej. A tak nevadí, hozo se dá dělat. Nicméně pokud se vám budete na videjku líbilo, určitě hoďte like a my se uvidíme teda příště a zatím se mějte, tak čus. Čus.